A já jsem Maki a chtěla dneska zase u Robloxu, dneska tady mám Building Simulator. Já říkám, jsem se přeřekla, protože to říkám po druhý. No ale vůbec nevím, o co tady jde, jenom prostě jsem si tady postavila jeden strom, teďka druhej a asi díky tomu vyděláváme peníze. Berte to s rezervou, že já fakt vždycky nevím, co to je za hry. Točím jenom jednou za týden nebo za 14 dní, takže fakt nevím. No ale pochopila jsem, že prostě stavíme a klikáme s tyčkou, s klackem v tomto případě a vyděláváme si peníze. Celkem nic nenáročného si myslím, takže pro mě ideální hra. A že jenom klikáme, že jo, nikam se ani nemusíme přemysťovat, což taky není špatný. Nemusíte, že jo, vůbec používat klávesnici. Já vám budu říkat, co je pozitivní na tom, jo? Já si myslím, že to je celkem dobrý. Prostě jenom stojíte, klikáte a čus. Jejda, dokonce můžete i na tom stromu vyrůst. No, ale pak tady máme zavřený. O, já jsem si to otevřela. OK, tady budeme stavět nějaký. Jasně, tady klikáme víc, takže možná uslyšíte teďka moji klávesnici, teda myš. Lepší než klávesnice, si myslím. A hezký stolek. Hezká jako taková jako na terásku, to je dobrý, nebo jako na zahrádku, to je taky dobrý. O, už máme 163, takže prostě jenom asi děláme tohle. Asi očividně jo. Vypadám hrozně, jo, takže se neptejte, jsem taková vybledlá, vím. Abyste mi tam nenapsali, Marker, nejseš ty nemocná? Ne, nejsem. Jenom jsem prostě bílá jak stěna. A možná si už budeme muset, můžem koupit i, oho, tady dělá i tank, to je hustý. Máme i, nemáme, sakra, tohle potřebujeme víc. A můžeme, jasně, ukazujeme to na rebit, tak ještě, tak tam jdem. Jdem to okoštovat, co mi chtějí nabídnout. Tak jo, možná jste mi to napsali, neumím číst, jo, ticho. Jenom si prostě zvětšte za tyhle ty peníze, což já jsem si toho nevšimla, že to vypadá úplně stejně. Ha, stává se. Je, to jsem nechtěla, chci ten druhej. Za 40, jo, zase jsem to, jasně, ono se vám to jako otevře vždycky úplně od začátku. To je jako vážně. Jasně, teďka se mi zlikvidujou dva. Nevím, jdem na další. Na 40, ne, já to jdu ještě prozkoumat. Jasně, už to chápu. No, tak jdem teda stavět. Já jsem si vzala už tamto. Bože, tohle chci. Takže jasně, už za to už nedostáváme 40, ale 41. Wow, to je hodně. Nevadí. To tady mají takových už třeba 11 000, jako fakt. Kde na to ty lidi berou? Já mám sotva 200? To je samozřejmě vtip, jo. Takže, mi to pak možná zase... Já už jsem se řekla, že jsem to tam nedala. No, trošku jako už mě bolí ruka z toho klikání, ale nevadí. Furt to je nenáročná hra. Jinak určitě mi můžete napsat do komentáře, co byste chtěli, abych zkusila. Všichni mi tam dávejte návrhy, protože vždycky já tady, než začnu natáčet, tak vždycky na Vendu. Vendo, není něco novýho, jakože to on, já nevím, a pak si tam něco najde, on, jo, to je dobrý, a já, a proč mi to jako neřekl, on, jsem zapomněl, právě teďka se to stalo, takže musím říct, než si to pamatuju, že jo. A už máme 600, takže už na to máme. A teďka budeme dělat takovou nějakou, ne, a bože, proč na to musím kliknout dvakrát? Jo, ještě musím dodělat tohle. Dobrý, tebe už nechci. A teďka, to je hustý. Teďka, co to bude, velryba nebo? Nevím, co to je. No, tohle už jako trvá trošku díl, ale to taky jako nevadí, furt za to dostaneme víc peněz. Určitě mi fakt pište do komentářů, co byste chtěli, abych zahrála. Vím, že holky si hodně teďka chcete Free the Facility, což určitě s Vendou pak budu dneska točit. Určitě zase k němu i ke mně. Musím říct, že mi to i baví. A vás očividně taky. Oh, za kolik je? 351. Oh, to je dobrý. Že vás to taky určitě baví. Je to vidět hodně na těch komentářů. A píšete mi tam jako i různý návrhy, nebo jakoby
když jsme se tam s Vendou nevěděli, proč ten týpek má třeba barevný jako světlo nebo takhle, tak už to víme. A řeknu vám na rovinu, nic tam kupovat nebudu, protože prostě je to zbytečný. Tak ví to, jdu tam jenom toho člověka, když už fláknout palicí a odvízt do mrazáku, jo, nepotřebuju mít diamantový kladívko na to. To si nezaslouží. Já, bože, to je taky jako šlouhavý, ale nevadí, Markéta se s tím popere. Našla jsem zase objev, zase nemusím klikat a jenom držet. Stává se, jo, radši klikám, ale tak, už mě bolí prst. Jo, a ještě vím, co jsem vám chtěla říct. Když koukáte na nějaký to video, tak nejdřív se na ně koukněte do konce a pak teprve pište rady. Protože vy tam napíšete radu a prostě úplně jako uděláte, jakože ty to jako nevíš. Ne, fakt nevím, třeba to pak jako zjistím, ale nejdřív se fakt na to nejdřív koukněte a pak něco pište. To je asi jediná rada pro vás. Že číst jeden a ten samý komentář, že a mohla jsem udělat takhle nebo takhle a já a jako co, tak jsem to udělala takhle. Jo, takže nejdřív se koukněte a pak něco pište. Kopla jsem si další tuhletu sráču a už se to staví mnohem rychleji. Je, teďka jsem to dala pryč. A staví se to mnohem rychleji a je to takový už jako přijatelnější. No, zase jsem si to vyklikla. Je to fakt lepší. Takže jdem dál stavět. Lidi, právě jsem si pořídila i svého pomocníka, marňavýho tohodle. Tak pořizuje se to tady v Helpers. A možná si i pak koupíme i lepší věc nastavení, krom té tyčky. Koukla jsem na to a je tam i nějaký šutr, pak je tam, myslím, že chtěla jsem říct otvírák, ale myslela jsem sákra, jak se to jmenuje? Šroubovák tam byl, takže se pak i na to kouknem a určitě si pořídím další, aby to byl se rychlejší. Sice nevím, za kolik to je, ale koupíme si to. Jasně, tyhle ty helpers, tyhle ty mužíky si můžete i zlepšovat, co jsem si už jednou upgradila a jenom za 600, což tohle už mi přijde takový jako moc přehnaný, ale možná to třeba taky uděláme i příště. Že ho zase zvednem, určitě si pořídím dalšího. A je strašně roztymilý tyhle ty zlatý, jak už mají. To je strašně hezký. No, jdem vydělávat, potřebujeme penízky. No nic, jdem si pořídit teda lepší nástroj, už mám 3000, což je fajn. Jo, takže tuhle tu tyčku máme, tady vlevo. Pak je tady nějaký šutr, tady máme ten, zase nevím, šroubovák. Za 15 000 to už je moc, za 2,28 trošku utrácím, ale nevadí, že jo, ona se to zase vrátí. Takže, o, už to jde líp. O, co jsi mi tam nasral, proč je u mě ten týpek, boha, tady málo místa. Asi jo, hrozný. O, už máme, už se nám to zvětšilo hodně. Co jsem koukala na ten, nevím, jak se to čte, sakra, arbitr, nevím, neopravujte mě. Je mi to fakt jedno, jak se to čte, no prostě tak, ta kučovina, tak stojí už 15 000, což je dost, že musíme na těch velrybách trošku našetřit, pak si koupíme další věc a zase stavíme. Je to taková jakoby hra svým způsobem odpočinková, ale zároveň strašně jako nadlouho, něco jako i tycoony, ty jsou strašně taky dlouhý, jak to musíte furt čekat. Vím, že Venda mi vždycky vypráví, že usnul u toho, když něco vydělává. Na féra, že prej tady minulý týden, usnul na hodinu, myslím, že. Já to slyšel. Jenom tady práskám na tebe. Ale tak, nevadí, že jo, já jsem se tady taky upřímně nudila. A tak tady vám to nějak, jakoby nenatáčím celý, takže vždycky chvilku jako čekám, než se něco našetřím a pak zase začnu mluvit. Takže tam máte aspoň střihy, ale vypadá to, že, o, můžem si koupit tank. Jdem koupit tank. Ten bude už jako asi na další lokty, si myslím, takže asi i zlepšíme toho svýho mužíka. Je škoda, že se nemůžem pojmenovat. Nemůžeme si ho jako vytvořit sami, nebo aspoň takový to
koupíte si vejce a vypadne vám z toho něco hezkýho, což tohle je prostě takový ten klasický a není to moc hezký. Ale jo, asi si pořídíme další a tohle vylepšíme. Tohle vylepšíme. Za 2270, to není špatný, já se zatím stav. Za 3200, zatím stav, já se jdu podívat, za kolik ti můžu koupit kámoše. Za 140, za 48, jasně, za 4, to už až moc drahý. Koupím si tebe, jasně, equipnem, rovnou si tě i vylepšíme, ať nejseš pozadu, koupíme si i další. Já to jsem nechtěla. Za 140, super, equipnem, vylepšíme shop a koupím si ještě jednoho. Mohla jsem to sice udělat už i předtím, ale tak jsem to udělala až teď, to přece nevadí. Jo, my si tam navolíme ten tank. Už nás může stavět víc. Hezky stavte, chlapci. Já si tady budu stavět svůj tank a každý je spokojený. Jdem si tady přidit další tohle ten. Nebudu si nic kupovat. Dám si i tohle. Takže hezky. Máme už krásné zlaté stromy. A teďka teoreticky nemusím ani stavět já, ale mě se to teďka... No to je jedno. Tady máme další věc. Nemusím stavět, tak hezké. A mě se to zase vyplo. Vidím to tak opět, že si jdu koupit šroubovák. Už si to pamatuju, jo, vidíte? Sám chci. Za 2 super mám šroubovák, takže už to bude zase opět rychlejší. Chudinky, oni tam ani skoro nedoběhnou. Ale aspoň si za chvilku zase můžeme pořídit ten tank. A možná si asi vylepším i tyhle ty svý pomocníky, aby to bylo zase jakoby efektivnější, což teďka už je upřímně. A už se mi to líbí. Už jakoby už jenom nečekáte, že už to máte vždycky za chvilku postavený, takže už je to rychlý. Ještě chvilku, ještě je taková jako tisícovka malá mi chybí, aby jsme si mohli pořídit tank. Super, poslední, já nevím, kolik to stojí, možná už na to máme. Jdem se kouknout, 4-5. Super, máme tančík, takže jdem teďka stavět tančík a vylepšíme si svý, ty svý pomocníky. Ať to máme zase rychlejší. Tak prvního, tohle já ještě mám zlepšenýho. Vlastně já jsem si kupovala nový to. Nevadí, takže všechny si vylepšíme, teďka za 3200. Máme poslední tank a vylepšíme si aspoň toho jedno na trojku. Super, máme tančík, hezky pracujte a tebe si jdem vylepšit na trojku. Všechny vylepšíme na trojku a asi bych tím to skončila. Protože upřímně natáčím teďka 27 minut, ale jak to se stříhám, tak to bude... Budu ráda, když to vyjde na 15, jo. Ono se to nezdá, ale jak tady čekáte, tak to strašně naskakuje ty hodiny, nebo spíše minuty. Tak a všechny máme teďka vylepšený, hezký na trojku a sám si myslím, že spokojená. Teď už bych musela šetřit 32 tisíc nebo kolik, když se na to kouknem, 31. No to už je fakt jako hodně, takže na to si počkám až na další díl. Určitě mi pište rady. A uvidíme se asi příště, takže se mějte krásně a ahoj!